jim to hned řekneme. Tak prosím vás, zase se puste za ty ruce, můžete se pustit. Já bych vámi, já bych šla trochu blíž k sobě. A já dám dvěma naproti sobě vajíčko. Ne, nebude to po sobě házet. Bude znít hudba a vy si budete to vajíčko podávat. Vůbec se neděje, podáváte si vajíčko, stojím tady vedle sebe, dívám se, usmívám se a jak přestane, a podáváte si ho pořád. To si můžete zahrát s manželkou, něco doma s vajíčkem a tady to, nevím. Prosím vás, jak přestane hrát hudba, uděláte krok dozadu, hudba se pustí a pokračujete dál v podávání vajíček. Komu první vajíčko upadne, nejenže vypadává, ale pomáhá mi to tady uklízet všecko po těch vajíčkách, ano? Takže já jdu radši z toho kruhu. Děti, my fandíme, fandíme. Tak. Takže děti nedotýkat se.